Dnes je neděle a před chvilkou se přiletěla z Manchesteru a čekáme tady v pořádské restauraci na letišti Heathrow na letadlo na Jamajku. Tak pořád jsem ještě tady, to je Heathrow, je zde neskutečné lidí. Za 60 liber tady vyhrajeme tady to auto, je to Bentley a za 20 dní je losování. Gate to Montego Bay is 34. Tady kousek vedle se staví šestý terminál pro nový Airbus 380, který má asi 300, který má 800 pasažérů. A tady to je Boeing 777 a vrtule má průměr 3 metry. A takhle se jde k jednotlivým gateům. Je to hrozně dlouhé, trvá to třeba 15-20 minut až půl hodiny, než dojdete k letadlu. Teď jsme u gateu 27 a jdeme ke 34, takže to ještě bude pěkně dlouho trvat. Letiště Heathrow přepravilo v minulém roce 760 milionů pasažérů a každých 15 vteřin odletá jedno letadlo. To tady i vidím. Tak dneska máme 14. listopadu 2005 a jsem na Jamajce a bydlím nedaleko Montego Bay, kde je letiště v hotelovém komplexu Starfish. Tak ahoj, jsem zase na Jamajce. Dneska je 15. listopadu 2005. No a jsem tady třetí den, ale měla jsem hroznou chřipku, takže jsem se ještě ani nekoupala. No a dneska už půjdeme na pláž se podívat. Je to tady fajn. Naštěstí, jak jsem říkala předtím, bydlíme tady v těch bungalovech, takže je to perfektní. No, to bude tak asi vše. Jinak vám potom ještě ukážu pláž, jaká je, ještě kousek hotelu. No a pak se budeme podívat do města. No, už je mi dneska líp, ale bylo mi hrozně. Tak teď před chvilkou jste viděli sluníčko a teď začalo strašně moc pršet a to bude trvat tak 2-3 minutky, no. A už je konec. Tak konečně jsem na pláži, ale hodně fouká, je sice horko, ale fouká, takže zase to bude na kameře hučet.
čtvrtek 17. listopadu a jedeme tady kousek do města. Jedeme po jedné z mála dálnic, která je tady na Jamajce postavená. What do you want? Now? Yeah, you can take a picture if you want. She's a nice lady. Thank you. Tady máme trošku barbecue. A máme dvě školačky tady. Hi. Speak. Hey, hello. Je krásný ráno, já jsem před chvilkou vstávala, je asi 7 hodin. A šla jsem se podívat, jak to vypadá na pláži. Friday morning now, Georgina, myself on beach at 7:30. My God. No, já jsem až do dneška nemocná, bylo mi špatně, docela. Já nevím, co vám říkám. Je to jaksi nejde, nemám co točit, ale ten ostrovek, který je za náma krásný, tak to je to taky pěkná místa. Okay, now it's still Friday morning, 8 o'clock. We've had a walk around the beach and we're on a small pavilion at the end of a little jetty. Waiting for breakfast. Oh, she's taking a walk. Yeah. There's a little village for locals. Mainly gypsy encampment, actually. Oh, there she is now, taking photos. Still no sign of us, not a hint of what used to be, when you lived in that part of me. This blinding silence lives in every room of what once was a happy home. Now we're sitting here all alone. Could this be that it all the lie, and we're just afraid to say goodbye. Am I the only one who sees what we've become? I see no sense in going on or asking what went wrong.
not a home. It's strange to know this truth in what I say. Baby, I know you feel the same. And the truth is no one's to blame. Two lonely dreamers playing by the rules. All we thought of was me and you. Now we're faced with the simple truth. I'd love to say that this is all a lie, but that just means I'm scared to say goodbye. Am I the only one? Takže protože už je trošku nuda a na slonku nemůžeme být, tak jsem tady do Výřivky, tak pojďte s náma. Coming. Got George in it in the jacuzzi. First he didn't like it, but I think maybe we kind of got it out. Yeah, he's not gonna come out. Going. Want to say something? Podobné výřivce jsem byla v Dubaji, ale tady ta je větší trošku a je to perfektní. Don't come. Okay, I'm recording. I think he a little bit non-complimentous. Job is only 1 meter deep. Oh, there she goes. Dneska máme sobotu 19. listopadu. Ležím zase na tom místě jako včera. A musím říct, že už mě to ani docela nebaví. Všechny knížky mám přečtený. Tak jenom ležím a nudím se. Ale moře je krásný. Tak sobota pokračuje. Přesunula jsem se. Okay. Zdravím od bazénu. Dneska je neděle, jak už jsem řekla. Odpoledne pojedeme do města. Zase to bude podobné město jako Viro. Tam na poslední. Teď jsem něco napotila. Ten ostrovek, tam je to taky krásný. A jenom jsem se chtěla vidět. Thank you.
tear by your charm and your arm, but I'm looking for the one. Have you seen? Yep. Takže dneska jdeme na oběd, takže jsem se musela tu trošku oblíct, teď mi to padá. Tady budeme obědvat. No, tady mám vino před obědem, takže na zdraví a mějte se krásně všichni. Šerefej. Je, šerefej, čau. Tak jsem na obědě a dala jsem si zelený salát, ančovičky, kuřecí maso a sýr. Pak tady stehno, žampiony, vepřový maso, rejži, zeleninu a hlavně rybu. Nevím, jestli to chtím. Dobrý večer, takže vás zdravím. Čamáka Divník, Montego Bay. Tady to soiré se pořádá každou neděli. A máme zde všechny doplňky, co si můžete vybrat. Georgina playing a new game with three people, one from America, one from Colombia, and one from Puerto Rico. Games she's never seen before, but I'm quite sure she's going to look for this in the toy shop for Nevi Catherine. Máme tady pondělí 21. listopadu. Ty rána jsou zde teda úplně perfektní. Zatím je pusto prázdno, všichni spí a nebo jsou na snídani. Repairs. Right. Speak into the purse. Repairs here now. Come on. Okay, here she comes. She's going to pop out right from this one. Oh, yeah. Yes. Protože jsem se spálila, tak se natírám jogurtem. A poprvé jsem to nevěděla, že mě točil. Okay, we're down in Freeport now, Falmouth now. Georgina looking to buy some reggae type music. Yeah, still undecided. Tak publiku tady pro tebe vybírám to disco. Doufám, že to vyberu dobře. Video guys. You buy. Yeah. Still trying to bang it. Hodně často se Američani nebo Angličani berou na Jamajce, na Sri Lance. Taková exotická svatba. Teď začalo pěkně pršet a vypadá to, že bude pršet asi celý den. Ale to vůbec nevadí, protože já už jsem byla tak hrozně spálená a bylo mě pořád takový horko, že se to nedalo vydržet. Tak teď už je. Takže jsem se naposledy pěkně spletla. Není to cigánská osada, ale shopping center. Pieces of the reef.
Všichni nás nutí, ať se jdeme podívat do těch jejich domečků na nákupy. Ale nic tak. Asi půjdeme odsud pryč, protože každý nás zve dovnitř, to je hrozný. A to pokračuje dál a v každé boudě někdo je a už vyleze a už vás nahání dovnitř. Tak ještě, že už jsme venku, tam se mi vůbec nelíbilo. OK, Georgina is trying out a new cruise ship. I don't think. We're outside a small village where it's made out of local bamboo, right on the edge of the ocean. Oh, here we're going to set up now. How much for me? Tady, kdybyste chtěli speciální účest, tak vám ho kočky udělají. Tady blondina, to teda... No, nechtělo bych to na hlavě, ale zase se nemůžu vlasama nic dělat. Ale jsou zde taky nezvířata. Projdeme těma modrýma dveřkama, zapíšeme se, že jsme už tady a budeme na pláži. Tady je dobrá atrakce, docela bych na to šla, ale mám obavu, kdybych se pustila, takže se neudržím. Tak až jsme tady a jdeme se zapsat. OK. Tak vás zdravím. Dneska je čtvrtek. Nevím, kolikátýho to je jedno, ale protože je zamračeno už od včerejška, tak jedeme do Montego Bay. To je druhý největší město tady na Jamajce. No a jedeme tady tím autobusem místo taxika, takže autobus je celý jenom pro nás, tak to bude dobrý, no. A už není takový horko, no, ale už jsem docela v pohodě, že nám mě trochu pěkně zle. No a tak jede autobus. Cestou do Montego Bay jsme se zastavili supermarketu Blue Diamond. To je ten náš autobus. Tak už jsme v Montego Bay, vypadá to tady už trošičku líp než ve Falmontu. Falmont byl maličký město, Montego Bay je druhý největší, to už jsem říkala. Tak to je Montego Bay, to už je úplně o něčem jiným než to, co tam, kde bydlíme my. No a tady je zaoceánská loď. A tohle je restaurace Pelikán. Tady mám teď předkrm. Takže teď je centrum Montego Bay. A do toho reggae. This Bob Marley je. Tady náš vidíš, trošku přítele. Sedím teď vepředu v autobuse a točím z autobusu, takže se to asi trošičku třepe. Řidič nás veze někam na zdařku, vůbec nevíme kam, ale prej ukáže nějaký pěkný výhled. Tak nás doopravdy zavezl na pěkný kopec, je zde hezký výhled dolů. Tady je chudá čtvrť města.
A tady zase vedle je terasa hotelu Richmond. A z té terasy je krásný výhled na celý Montego Bay. To je taky zácpa v Montego Bay. Už jedeme na zpátek. Tady se nějak neštvou, vědou do křižovatky a vůbec nic se neděje. Jak v americkém filmu. Takže já jdu teď do vody. Jsem se teď zvesela koupala u ostrůvku a něco mě hrozně štiplo do nohy, nebo kouslo. Tak doufám, že na to neumřu. No tak jsem s nožkou byla tady na té jejich pohotovosti, no tak mě to jenom zalepila, namazala. Teď už tam vůbec nic není, teda, ale to byl tak strašný pocit. No tady je pokojík, to je moje postýlka. Tady na zemi je takový správný binec. Tady si nabíjím baterky a telefon a kameru a všechno, takže pořád jsou tady dráty. Takhle to vypadá z opačné strany. Tady je taková místnostka, nalevo je šatna a napravo taková malá tmavá koupelna. No, hotel 3 hvězdy. Tady je i pití na pokojích, lednice, tam mám pár jogurtů, tady na kávu. Takže je sobota 25. listopadu, 7
hodin ráno a je to úplně beznadějné, jak to vidím. Včera v televizi ve zprávách ukazovali čtvrtina Jamajky, že je zaplavené, už jsou záplavy, tak jak to bylo u nás. Stojím tady sice ve vodě, voda je krásně teplá, no ale co to pomůže, že to slunko už nesvítí. Začíná pěkně pršet, ty kapky jsou tak silné, jako kdyby padaly kroupy. Musím končit. Čau. Tak ahoj. Je sobota 25. listopadu. Je 2:45. Doma je 7:45. A za hodinu odjíždíme na letiště. V 6 hodin nám letí letadlo do Londýna a v Londýně budu zítra ráno v 10 hodin. Vašek chtěl, ať točí všechno, tak já točím všechno. Abyste to viděli tady. A pak ještě natočím něco z letiště. No, pořád zataženo, popálená nejsem, tak mě to štve. Už se těším dom, ale to mě tak štve, že je pořád prší. It is holiday. Tak, zatím. Čau. No problem. Jamaica, no problem. No problem. Byli jsme v Montego Bay, nebo tady v okolí, ale jinak tady nic tak zase až extra není, ale příroda je zde hezká. OK, time now, local is 2:35, sorry. It is last time in Bath, in Hotel Starfish. We are now waiting for the coach to take us to the airport, and Madame is taking a last glass of wine. I think maybe she's a little inebriated. But okay, we are last drink at the bar before we go on coach. Madame talking now, look at, I think she is now 90 kilos or 87, but when she gets to the side of lady behind, 100 plus, that is when Philip again, Georgina. Wow. Yes. Can you see? Yes. Bloody hell. Máme tady autobus a odváží nás na letiště. Vypadalo to ještě hůř.
stanici, která je přímo na úrovni moře. Ale to moře na záplavě nějak nemá vliv. Tam se vejde vody. Tady paní vykládá holčičce pohádku. Tady chci ukázat, jak vypadá vlastně Jamajka mimo hotelu. One departure terminal building. And that's a building in front of us. And so any of the doors that you go through, you'll be able to identify. A jsme na letišti v Montego Bay. Tak takhle vypadá odbavení na letišti na Jamajce v listopadu 2005. Musela jsem odejít z haly ven, protože tam se nedá vůbec vydržet. Jsem úplně celá spocená a mi hrozně horko. To čekání je nekonečný, tam uvnitř je tak 40 stupňů a fronta vůbec nepostupuje. Tak teď asi po hodině nám konečně vzali kufry a už jsme za celním prostorem a máme ještě 50 minut do odletu. OK. Georgina now on the flight from Kingston, trying to get some kip. Yeah.
morning, 11 o'clock, in departure land, Katrina, that's me Katrina, Georgina, near Christmas tree. Everywhere, everybody has Christmas tree like this. Takže ahoj, a to už by měl být definitivní konec filmu. Čau. Tak dole určitě prší, prší a sněží. Tady je krásně slunko, minus 50 stupňů a letíme rychlostí 800 km/h.